No, do show Jana Krause se špatně odmítá. Show Jana Krause je výjimečná a i účinkování ní je událost. Vůbec nemám představu, já sám jsem nad tím přemýšlel strašně dlouho a asi bych se ani sám sebe na nic nezeptal. Jak dlouho se to snaží ještě udržet, takovou úžasnou show? Jestli má na to ještě sílu. Těším se, byl jsem nervózní, ale dneska už nejsem.